Dámy a pánové, je to tady. Viděli jste recenzi bez obalu na ten nejmodřejší film, který kdy byl natočen? Recenzi bez obalu na ten nejčervenější film a nyní je čas pokračovat v této neoficiální barevné sérii. Dovolte, abych vám představil ten nejžlutější film všech dob, teda až na ten začátek. Musím se přiznat, že jsem fanoušek Green Day, takže mám pro tenhle film tak trošku slabo. Co to kur... Simpsonovi ve filmu? Jo, pardon, pokud se koukají Slováci, Simpsonovci film. Hej, dost originální název. Simpsonovci, tyjo. V roce 1997, 5 let po přemlouvání studií Mattem Groeningem na vytvoření filmu, vytvořil Fox doménu simpsonsmovie.com. V roce 2003 začala práce na scénáři a navrhlo se 158 verzí, dokonce i muzikál. A konečně o další 3 roky později se natáčení filmu schválilo. A tak vznikl film, jehož hlavní zápletkou, kterou teda všichni známe, je uvěznění Springfieldianů do skleněné báně. To je super, až na jeden háček, na který autoři seriálu celkem rychle přišli. No, a co kdybych město překryl krychlí z neprůstřelného plexiskla? To je skoro to samý. Navíc bychom se mohli podhrabat, i když to nikdy nikoho nenapadlo. Aha. A co dál ve filmu můžeme vidět? Medvěda hrajícího fotbal, velkého zloděje mrožů, Indiánku s velkýma dud... Nebo co třeba ježdění na skateboardu? Ježiši, ještě že to zakryli. Požehnaný buď penis, amen. No a pak několik narážek na jedno nejmenované studio. Jsem maskot zlotřilé korporace! Což teda od seriálu není až takový rozdíl, že? Smrtící plyn. Tady to není žádná sláva, ale furt lepší než makat u Disneyho. A konečně se můžeme dozvědět skutečnou polohu Springfieldu. A odsud jsou vidět státy sousedící se Springfieldem. Takže kde pak nám leží? Ohio, jasně. Nevada, Maine, co? A Kentucky. Děláš si ale pravda, krajinky jsou pěkný. A ku podivu je tohle asi jeden z mála filmů, kde je český dubbing lepší než originál. A to Marge dokonce namlouvá muž. Víte, měli bychom do Shelbyville jezdit častěji. Mají tady obchod, ve kterém prodávají jenom boty. Připadám si jako v Paříži. I ten Schwarzenegger tady zní asi víc randovně. Mimochodem, to by byla celkem paráda, kdyby takhle student mohl s učitelem smlouvat, když se vyvolává k tabuli. Dobře, volím 3. Zkuste znovu. 1. Kousek výš. 5. To je moc. 3. To už jste říkal. 6. 6 není. 2. Krát 2. 4. Jak si přejete, pane? No a co ve filmu vidět nemůžeme, je asi to nejtypičtější gaučová scénka. Jenže stejně pár týdnů potom, co se na ten film podíváte, si už budete pamatovat jenom to romantický prasátko. Špatná fotka, samozřejmě Spiderwebs alias Harry Potter. Ho, autorská práva. A málo kdo asi ví, že oficiální předpremiéra tohohle filmu byla v České republice. Konala se celý jeden den před premiérou v USA a byla skvělá. Až na to, že to nějaký 19-letý klučina nahrál a hodil na internet, kde se to stáhlo na 100 000 lidí. Super mezinárodní průser, fakt. Nebudu si ilegálně stahovat tenhle film. Ještě to Bart říká, že jo? Což mi připomíná... A teď si představte, že jdete normálně po ulici a potkáte něco, co si myslíte, že může existovat fakt jenom v animovaném seriálu. Ale jo, jinak ten příběh není špatný, celkem je originální. Ukradl jsem nápad z knihy Stephena Kinga a překryl celé město skleněnou kopulí! Vážně, tak to už se ale děláš.